Letos na jaře jsem byla potřetí v mém milovaném Japonsku, tak si pojďme shrnout, co jsem tam tentokrát viděla a dělala. Nebo spíš, co jsme viděli a dělali. Konečně jsem totiž sebou vzala svoji mamku, který jsem cestu do Japonska slibovala už roky. Nebojte, v tomhle videu vás nečeká klasická japonská trasa Tokio, Kyoto, Osaka, Nara, která je možná fajn pro první cestu a sama jsem ji taky kdysi absolvovala. Ale upřímně mi přijde, že tímhle itinerářem se řídí úplně každý. A všechny cestovatelské videa z Japonska pak vypadají na chlup stejně. A já nevím jak vás, ale mě už to moc nebaví. Takže jsem to tentokrát naplánovala trochu jinak. Zatímco většina turistů zamíří z Tokia směrem na jih, my jsme se vydali na opačnou stranu, do méně známého regionu Tohoku. Projeli jsme se Shinkansenem i lokálními vlaky, ocitli se v horách, na moři, v japonských zahradách i na hradě. Užili si nějaké ty kvetoucí sakury a hlavně u toho jedli spoustu dobrýho jídla a vypili ještě víc matchi. Vážně totiž nemusíte vidět ty nejznámější památky, abyste si Japonsko naplno užili. Pro mě kouzlo Japonska spočívá hlavně v poznávání jejich neobyčejné kultury. Je celkem jedno, jestli si uděláte fotku tohodle chrámu nebo tohodle hradu. Důležitější podle mě je pořádně nasát japonskou atmosféru a vnímat všechny ty netypické věci, které dělají Japonsko Japonskem. Jako třeba praktičnost všudy přítomných večerek konbiny, neuvěřitelnou čistotu a klid i uprostřed města, pokorné a usměvavé Japonce, moderní technologie, vynikající chuť všeho, co si koupíte a tak dále. Vlastně jsem o tom dělala celý předchozí video. Chci tím vším říct, že v Japonsku můžete jet úplně kamkoliv a určitě se z toho vyklube nezapomenutelný zážitek, a to klidně i bez davů lidí. Abych ale nebyla totální pokrytec, tak je třeba říct, že ve druhé polovině našeho pobytu jsme se taky jeli podívat k Mount Fuji, což je jedno z nejvíce turisticky zatížených míst v Japonsku. Fujisan jsem ještě do té doby zblízka neviděla a musím říct, že i s těmi zástupy lidí to stálo za to. O to víc, že kolem Fuji zrovna naplno kvetly sakury. Ale to předbíhám. Fuji si necháme až na další video. Teď už to vezmeme hezky od začátku. Do Tokia jsme přiletěli s tajvanskou aerolinkou China Airlines, která mívá poslední dobou nejlevnější letenky do Japonska. Na letišti jsme ulovili zbrusunový Suica karty, které jsou konečně zase v prodeji, a vlakem se dopravili do našeho ubytování. V 7-Eleven jsme se po dlouhé cestě osvěžili smutíčkem a i když se pomalu blížil večer, vyrazili jsme ještě ven na čerstvý vzduch, abychom potom snadněji usnuli v normální čas i navzdory časovému posunu. To mimochodem zafungovalo skvěle. Chrám Senzoji bývá přes den totálně v obležení lidí, takže jsem sem tentokrát stejně chtěla jít až za tmy, kdy se tu dá normálně projít. A takhle osvětlený to tu má super atmosféru. Chytli jsme tu teda mega slejvák a běželi do nejbližšího obchodu pro deštník, protože jsme s tím moc nepočítali. Pak jsme to vzali k řece Sumida, která je lemovaná sakurami. A k mý radosti jsme je ještě stihli v rozkvětu. To nejlepší už sice měli za sebou, ale s tím jsme počítali, protože jsme záměrně přiletěli spíš až ke konci sakurové sezóny. Sice pršelo, ale osvětlený sakury v dešti mají taky svoje kouzlo. Na uvítanou jsme si dali k večeri moje oblíbené karéčko a to už bylo všechno, na co jsme měli první večer energii. Následující den nás čekala aklimatizace v Tokiu. Nejdřív jsme si to namířili rovnou na Tokyo Station, protože náš první úkol bylo pořídit si jízdenky na Shinkansen. To sice chvilku trvalo, ale nakonec se povedlo a za odměnu jsme si dali první rámen. V nedalekém parku Kokyo Gaien jsme se museli pokochat sakurami, než odkvetou. Měla jsem hroznou radost z toho, že jsme je ještě stihli. Udělali jsme si i takový malý hanami. Tady jsem si omylem koupila matchu s příchutí broskve,
což úplně nemůžu doporučit. Chtěli jsme se podívat do zahrad Císařského paláce, ale byl zrovna pátek a měli zavřeno. Ups. Tak jsme si to jen obešli zvenku. Až jsme došli k parku Chidori-Kafuji, což je jedno z nejznámějších míst v Tokiu, kde můžete vidět spoustu sakur. Už byly sice trochu opadaný, ale i tak jsem si musela vyfotit každou sakuru, to je jasný. Potom se zhoršilo počasí, tak jsme se přesunuli na Omotesando a šli na Machu. Ne na tuhle, protože tam byla fronta jako blázen, ale tahle hned naproti byla taky moc dobrá. No a to už jsme byli jen kousek od Shibuji, a.k.a. největšího blázince v Tokiu, kde to upřímně nemám zas tak ráda, ale byl by hřích sem mamku nevzít. A den jsme zakončili na sushi. Mňam, máte taky tak rádi sushi? Další ráno už přišel čas nasednout na Shinkansen a přesunout se dál. Hlavní nádraží v Tokiu je obrovský a Shinkanseny z něj odjíždí asi každých 5 minut. Ale myslím, že je skoro nemožný netrefit ten svůj vlak. My jsme jeli Tohoku Shinkansenem, což je přesně ten tyrkysový rychlovlak, který jste mohli vidět ve filmu Bullet Train Explosion. Zamávali jsme Tokiu a už jsme si to frčeli na sever. Ani ne za 2 hodiny jsme dorazili do Sendai, hlavního města regionu Tohoku. Čím víc na severu jste, tím později tam kvetou sakury, takže tady byl na ně ideální čas. Protože počasí na následující dny nevypadalo úplně nejlíp, tak jsme si jen hodili věci na hotel a už jsme si to drandili pro změnu zase lokálním vlakem do vesničky Yamadera v horách. A když říkám v horách, tak myslím, že tu ještě nedávno byl sníh. Hlavním lákadlem v Yamadeře je tenhle chrám na skále. Vede k němu spousta schodů, ale není to nic náročného. Tada! No vidíte, že už jsme tam. Máte odsud hlavně parádní výhledy do okolní krajiny. Bylo by to trochu lepší se sluníčkem, ale to se nám samozřejmě ukázalo až při cestě dolů. Obdivovali jsme tu mimochodem tyhle obří stromy sugi, neboli japonské cedry. V tu dobu jsme totiž ještě netušili, že to je hlavní důvod, proč v Japonsku pořád kýcháme. No vidíte, jak je to se sluníčkem všechno pěkný. Highlightem celého dne ale byla tahle matcha zmrzlina, což byla snad ta nejlepší zmrzlina, jakou jsem kdy jedla. Byla tak moc dobrá, že jsme si ji dali rovnou 2krát. A paní v krámku jsem mohla potěšit jednou z mála japonských vět, co umím. Honto oishi desu. Následující ráno jsme se probudili do deště, takže jsme nikam nepospíchali. A bylo jasný, že nás čeká nákupní den. Nejdřív jsme si teda na nádraží koupili jízdenky na Shinkansen na pozdější dny, abychom to měli z krku. A šli ulovit něco k jídlu. Ve městě, jako je Sendai, moc anglických menů nepotkáte, ale nakonec nás zachránil řetězec Nakau. Karage je za mě nejlepší smažený kuře na světě. A jestli jste ho nikdy neměli, tak o dost přicházíte. A zbytek dne jsme nakupovali. Protože tu bylo obří Daiso, tak jsme měli o zábavu postaráno. Kdyby vás zajímalo, co všechno jsem si koupila, mrkněte na jedno z mých předchozích videí, kde jsem to všechno ukazovala. Nechyběl ani Don Quijote a nějaká drogerka. A když nás to unavilo, dali jsme si matchu a pozorovali místní život při nedělním odpolední. Pršelo i další den dopoledne.
ale odpoledne už nás čekal výlet k pobřeží. Lokálním vlakem jsme se dokodrcali do asi 20 km vzdálené Shiogami, což je takový ospalejší rybářský městečko. A poznáte to hned, jak přijedete. Hned na nádraží se totiž prodávají čerstvé ryby. Takže jsme toho využili a koupili si čerstvě udělaný sushi, který bylo samozřejmě výborný. Omrkli jsme i místní obchodák a dali si matchu. Tý prostě není nikdy dost. A pak už jsme si to pomalu namířili do přístavu. I počasí se nám naštěstí začalo umoudřovat. Ve 3 hodiny už nám odsud jela výletní loď do Matsushimy, kterou jsme mimochodem sdíleli jenom s několika dalšíma turistama. Záliv Matsushima sice zatím cizinci moc nevyhledávají, ale pro Japonce je to velmi významný místo. V průvodcích dokonce bývá označováno za jeden ze 3 nejkrásnějších výhledů Japonska, které by měl každý Japonec aspoň jednou za život vidět. V zálivu se tu totiž nachází asi 260 ostrůvků pokrytých borovicemi, odkud taky pochází název Matsushima. Matsu znamená borovice a Shima je ostrov. Plavba lodí je proto ideální způsob, jak si ostrůvky prohlídnout zblízka. Asi po 50 minutách jsme se vylodili v městečku Matsushima. Tam se můžete podívat třeba na malý chrám Godaido na ostrůvku hned u pevniny, kam se dostanete přes několik ikonických červených mostů. Aby těch mostů ale nebylo málo, tak se tu nachází ještě jeden větší a fotogeničtější. A tím je asi 250 metrů dlouhý most vedoucí na ostrov Fukurajima, který je poměrně klidný a můžete si tam užít spoustu přírody, lesní stezky i další výhledy na zátoku. Chtěli jsme si tu pak dát něco dobrýho, ale v 5 hodin všechno zavřelo a z Matsushimy se stalo město duchů. Tak jsme se aspoň trochu prošli a ještě si vyšlápli na místní kopec, odkud máte záliv z ostrůvky jako na dlani. A nakonec už nás čekala jen cesta zpátky do Sendai a udon k večeři. Další den byl ve znamení přesunu do naší další destinace. Před cestou Shinkansenem jsme měli důležitý úkol, a to vybrat si obědovou krabičku, takzvaný ekiben. No samozřejmě jsme si jako největší turisti koupili krabičky ve tvaru Shinkansenu, který by si podle mě žádný Japonec nikdy nekoupil. Ale co, aspoň nám zůstal suvenýr. Před odjezdem jsme měli ještě spoustu času a mohli pozorovat ostatní odjíždějící Shinkanseny. Největší zážitek jsou teda ty, který stanicemi jenom projíždí. Ale to je taková rychlost, že jsem to vůbec nestihla natočit. My už teda nastupujeme do našeho vlaku a čeká nás 45-minutová jízda do města Koriyama, což ale není naše cílová destinace. Nastal čas ukázat si, co skrývají naše husťácký ekibeny. Je vidět, že tady vážně cílili hlavně na turisty, protože jídlo bylo spíš v západním stylu, ale moc dobrý. Tady projíždíme městem Fukushima, který leží nedaleko elektrárny, kterou si možná spojíte s jadernou havárií z roku 2011. Nějaký lehčí vlakový čtení, kdybyste se nudili, a tohle už je naše zastávka. Shinkansen pokračuje dál bez nás do Tokia a tady malá nápověda, kam pokračujeme my. Přestoupili jsme na lokální vláček a trochu to vypadá, že nás veze do Mordoru. Naštěstí to aspoň vzal kolem těchto sakur a měli jsme se čím kochat. Tady mamka přemýšlí, kam jí to sakra vezu a proč je tu ještě sníh. No, já si teď teda taky nejsem úplně jistá, v jakých mrazivých končinách se ocitneme. Naštěstí jsme horskou oblastí jenom projeli
a před náma už se ukazuje Aizu Wakamatsu, město samurajů. Ubytovali jsme se v hostelu a vyrazili na procházku. Dokonce i sluníčko nám vysvětlo. Aizu je takový roztomilý městečko se spoustou úzkých uliček, ze kterých na vás dýchne ta pravá japonská atmosféra. I sakury tady kvetou, je to dobrý. Zlevněná večeře ze supermarketu a zbytek města si necháme na zítra. Jako první jsme zamířili k hradu Tsuruga. Upřímně všechny hrady v Japonsku vypadají prakticky stejně, takže jakmile jste viděli jeden, viděli jste je všechny. To mi ale určitě nebránilo v tom, abych si ho vyfotila ze všech možných úhlů a stran. A taky s tímhle stromem, a s tímhle, s touhle sakurou a s těmahle větvema. I selfiečko musí být. Šli jsme se podívat dovnitř a koupili jsme si rovnou kombo vstupenku i do dalších zahrad. Ve většině hradů se nesmí fotit, teda tady zrovna jo, ale nás stejně nejvíc zajímal výhled z posledního patra. Málem jsme odlítli, ale pohled na okolní hory byl luxusní. A vidíte celou tuhle sakurovou zahradu? Ještě jsme omrkli tradiční čajovou síň a další výhledy. Ale počasí bylo ten den opravdu bláznivý a i když nějakou dobu svítilo sluníčko, tak za chvíli už se spustil totální slejvák a my utíkali pryč. A radši šli najít něco k obědu. Když déšť začal trochu ustupovat, přeběhli jsme do zahrad Oyakuen a vychutnali si tradiční ceremoniální matchu. S výhledem, co by zrelaxoval snad každýho. A sluníčko je zpátky, tak si jdeme zahradu projít. Na závěr jsme dostali ještě další ochutnávku čajů, natiskli si všechny razítka a pokračovali v toulání prázdnými ulicemi. Na chvíli jsme se ještě schovali v 7-Eleven před tímhle hrozivým mrakem. Ale pak už jsme se šli podívat na poslední místo na našem seznamu, kterým byl tenhle dřevěný chrám Sazaedo z 18. století. Jehož zvláštností je jeho vnitřní chodba ve tvaru šroubovice. Ta totiž vede ve dvou spirálách. Jedna je pro vstup nahoru a druhá pro sestup dolů. Na tehdejší dobu to byla docela pokroková architektura. Chrám je v kopci, takže tady máme poslední výhledy na město. A to už bude dneska všechno. Zbytek naší cesty si necháme na příští video. Pokud vás dnešní video bavilo, nechte mi tu prosím palec nahoru a do komentářů mi napište, který místo vás nejvíc zaujalo. Tak čau.